li, já a dneska bych vám chtěl říct takovou jednu novou věc. Píš v podstatě tady tohoto videjku bude taková informačka o tom, že v podstatě teďko konečně jsou dostupný členství na YouTubeku. Bylo to dlouho dostupný v Americe nebo v zahraničí, u nás to teď zprovozně momentálně až teďko. A v podstatě konečně jsem to i zprovoznil i já na kanále, takže teďko momentálně to tam můžete vidět. Pokud nevíte, co to členství je, tak je to v podstatě měsíční platba, jako by mě, za nějaký určitý výhody na mém kanále. Například když budu streamovat, tak budete mít před jménem ikonku, že jste člověk, který mě nějak podpořil, nebo například budete moci využívat moje speciální emotikony ve, st ve streamu, moje v chatu prostě. Navel jsem si tam různé možnosti, co si můžete předplatit, takže se na to určitě běžte kouknout. A někde teďko tady vedle mě byste měli mít možnost snad vidět teďko všechny ty různé uh, možnosti, co si tam můžete koupit, nebo v podstatě i kde můžete najít uh, tohoto předplatný v podstatě tohoto členství, jak se do toho v podstatě nějak vrhnout. Nicméně jsme rád bych zmínil, že ta věc není povinná, je to úplně má v pohodě, buď si to zaplatíte nebo nezaplatíte, je to jenom na vás, nemusíte to dělat, ale když to zaplatíte, tak budete mít určitý výhody na tomhle tom kanále. Je to prostě jenom vaše rozhodnutí. No, to by bylo asi všechno k tomu tomu videjku. Doufám, že se vám videjko líbilo a že třeba někdo z vás eh, si to třeba koupí. Je to fakt jenom na vás a asi tak. Dobrý, my se uvidíme někdy příště u nějakého už normálního videjka, ne u takovýhle informačky a zatím se mějte. Čus!